Jsi pro? You can land here. Neslyšel jsem teda, co to bylo za národnost, ale slyšel jsem taky. To je v pohodě. Kam tady chodíš? Já většinou loď. Vypadá to, že jdem sami. Revive flight will arrive in 1 minute. No. Zatím to vypadá dobře. A Helena. Jo. Chip terminal is almost ready. Hangáry. Friendly canine unit incoming. To ale nebyl on. Jsou tam hangáru, hele, teď jim tam doskočil. Ty vole, tak kde jsou? Čupič. The airdrop is coming. Já bych spíš zásobníček. The revive flight will arrive in 1 minute. Lord there. Je tam? Jo. Friendly canine unit incoming. No. Oh. You can still return to the battle. Mm-hmm.
Your teammate has scanned your dog tag. Vone tam, hajzl. Tady někde leží, ty vole. Airdrop incoming. Ty vole, to je zmrt. Jo. Takže je na lodi. Máš za to, hajzle. Airdrop has been delivered. Tak co děláš ty? The revive flight will arrive in one minute. Vybraný jeden. Hele, co ty, kam poletíš? Kde seš, kde jsme? Oh? No. The airdrop is coming. We can land here. The revive flight will arrive in one minute. Engaging the enemy. The airdrop is coming. Engaging the enemies. Ta helina to tady furt oblítává. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing. Oh, je tady před náma sniper u dropu. A dívej, aha. Friendly canine unit incoming. Pojď, je tady přede mnou. Dobře, to je. Jaj, je tady nám danej. A oni vybrali ten druhý drop. V pohodě, mám něco, děkuji. Jo,
nic, musím si vzít M16. Dal jsem si do dropu kilo a zklamalo mě. Velice mě kilo zklamalo. Sakra. Hele, dobrý, já jsem dostal od něj jedno plátno ještě. Aha, juju. Pěkný. Pěkný. Vidíš někoho? Já jsem mu ukradl taky Riteka. Ale z dalšího dropu. Jo. Tyjo, ten je přímo u bose. Jo, to je tam celou dobu. The airdrop is coming. Hele jo. Na farmě. Hele, tamhle airbone. A tamhle borec doskočil na skálu, já ho ani neoznačím. Dostal, hoří. Oh, druhý strany skála. Jo. Hele, ještě. Ty vole, nikoho. Ten to je nějaký stroj. Enemy is near. Jo, on si jde pro mě, aha. Tady jsou dva, ty vole. Reloading. Joj. Češák. Bacha, další. No. Airdrop has been delivered. Oh, tamhle je další, ne? Máš ho? Nádhera. To bylo pěkný. No jasně, on tady... Jasně, ta, a on tam ještě leží, ne? Jasně, ne, to je bedinka. Paráda. Hele, další. Dobrý, to byl boťák. Ty vole, on ten Ritek není špatný. Slyšel ti dozad, viď? Tak teď mě kilo potěšilo. Musím ty hlavy, no, prostě. No, no. To je nádhera, no. Tak, co zóna? Tady. Kolik? 13. Hele, dole scout. Dole scout, jo. Jo, už ho vidím, věží tamhle u stromu 2.
Ty vole, málo dává. Ale furt tam vzadu je ještě někde, úplně vzadu. Friendly canine unit incoming. Hele, záda. Changing mag, cover me. The airdrop is coming. Airdrop incoming. Hážu tam granáty. Terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Dostali nejvíc. Tady dole jsou, pořád vidím je tam. Jo. Ty vole, jak to, že to zase nenahrávám, to frdele. Friendly canine unit incoming. Ale tady ten tam. Tank, jo, ty vole, a mě došly granáty. Jo. Já jo. Enemy is near. On je za barákem, no. Už ho vidím. Aha, pojď, kámo, pojď. Ne, ty vole, on mi zas ujel. Krásně jsem tam měl hlavu na toho. Jednu ránu dostal do tanku. A on je prostě za barákem. Už ho vidím v okně. V okně v baráku nahoře. Asi ne, hele, dobrý. Já jsem věděl, že vyskočí. Ale dobře, ty vole, to bylo kolik? A kolik ran? Pěkně.